Tak jo, tak jak je na tom forma dva dny před závodem? Máme ráno pondělí, já mám za sebou svoji ranní rutinu, protože my máme 6 dní do mých prvních závodů a tohle bude asi nejtěžší týden celý přípravy. Hnedka ráno jsem si dal ledovou káť, trénoval jsem posing, volnou sestavu, abych to fakt měl vychytaný. A udělal jsem si v celku velkou konvici kafe, protože tenhle týden jediný, co budu jíst pondělí až pátek, je 15 gramů soli. A mi to pak pomohlo při odvodňování, 600 gramů krůty, a zhruba půl kila a zeleniny, cukety, a špenátů, a brokolice, a 7 vajec a to je všechno, co můžu za den jíst. Takže jsem si udělal hodně kafe, abych ten hlad přežil, a protože kafe potlačuje hlad. Teď asi fungovat na kafe a první jídlo si chci dát až ve 12 a to třeba nějaký ty vajíčka a pak si nějak rozporcovat to maso, prostě abych neměl hlad. Dneska je pondělí, takže mě čekají online klienti a střih vlogu a měl by být ve středu, snad to dneska stihnu, dneska mám přesně na to celý den. Tak jo, jdem stříhat. Vajíčka na moc dlouho nezasytili, takže další jídlo je okurka a jelikož mám sníst dost soli, takže posolená. Online klienti hotoví, já teď rychle jdu ještě přidat, že na Actinu běží Black Friday a půjdu se projít, nachodit kroky a pak si udělám už jenom véču a budu spinkat. Dnešek za mě v pohodě, produktivní den, ale už to chce ten pohyb, protože to nebylo úplně vončo, jenom v sezení. Tak, dneska celkem náročnější den, protože už je to druhý den, kdy držím extrémní stravu. A co dělal jsem leg day, každopádně ten, co vám nenatočil, protože jsem absolutně neměl náladu nic jiného, než to pořádně odcvičit. A teď jsem po dvou klientech, dva mě ještě čekají a jdu se domů najíst. A moje druhé jídlo, míchaný vajíčka, na to se fakt těším, pak teda ještě další dva klienty, ale udělám nějaký disco, něco popracuju a půjdu je pobouchat, zničit ve fitku a pak půjdu asi dneska hodně brzo spát, protože už to začíná být sakra náročný a já teď mám co dělat, abych to zvládl. A samozřejmě ta motivace toho, že za chvilku jsou závody za mnou, takže ještě to není kritický moment, ale už to začíná být náročnější. Jdem se najíst. Dostříháno, reel hotov a já teďkon vyrazím za klientama. Máme tady středu ráno, já jsem po své rutině, dal jsem si ledovou sprchu, procházku, naplánoval, co a jak budu dělat, protože teď mám takový poslední pracovní den, kdybych chtěl stihnout dodělat vlog a ten už je tak nějak hotový, jen tam musím dodělat nějaký color grading a úvod, náhledovku a potom ještě zbývají nějaký reelska, který musím dodělat, protože pravděpodobně už do závodu na ně nebude čas a budu chtít odpočívat, protože musím říct, že dnešní noc byla krušná, už jsem na sebe cítil, že ten spánek nebyl 100%. Hlad už od rána mám, jsem takovej zesláblej a myslím si, že to bude horší a horší, takže... Každopádně už na mě fakt dolejhá totální hlad. Bohužel první jídlo si chci dát až kolem obídka, budou to vajíčka.
pro změnu. Mám pořád teď stejný jídla a teďko se snažím vypít 8 litrů vody. Včera jsem měl 7, předtím 6, postupně se to zvedá, půjde to až na 10 litrů za den, k tomu 15 gramy soli, což je docela náročný, takže tady do sebe liju vodu, už mám v sobě litr, dalších teda 7 litrů přede mnou. Plus teda teďko mám od trenéra tyhle tabletky na odvodňování, takže jsem zvědavý, co to se mnou udělá. Takže já jdu dělat video, jdu další litry vypít a jdu si dát moji oblíbenou kávečku. Tak jo, jdem si pro první litr. On to je ve sklenice jak nějaká princezna. Tohle mi pomůže, hádám, že to zažene hlad. Schválně napište do komentáře, jestli chcete, aby šel na další závody, jestli vás příprava na závody baví a jestli třeba i vy nad tím se někdy přemýšleli. To se mě to zajímá, pište dolů. První dvou fáze v životě, a, nebo zatím první část, a musím říct, že to je hustý. Quick in, quick out, to je základní pravidlo Roseka, to máte na to méně času, je to víc intenzivnější. Docela zabavný. Jsem zvědavý na druhou půlku, ta bude v později večer, ta bude chutnat, myslím, mnohem hůř. Druhý kolo, let's go. Shoot her outside, holding the mat. Si le digo, dispare y la copy. Ábreme y la ventana para ventilar este humo. Fuck you, Mr. Officer. Soy un trap star, so you know. Fumo, bebo, vendo. ¿Qué le digo? Pa'l carajo ese celdo. Bam, bam, she wanna flip for the gram. Todas esas putas saben who I am. So she wanna check this bitch on cam. Like, hold up. She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up. A hotovo a hurá spát. Dnešek hotov. To je zima. Fakt dneska to dává. Naštěstí jsem měl sprchu, nebyl jsem v lavoru. Bych si to dneska nevohřel. Jdeme trénovat. Dneska nejnáročnější den, tak ať je to za náma. Trénink hotov. Teďko na natáčení pro fitko a dva klienti. A jdeme na další trénink. Let's go. Za mě doporučuju tuto. Moc dobrá. Můžeme. Dotočeno a já teď se jdu konečně domů najíst a začínám mít fakt dobrou náladu, že jsem ty závody už zvládl, protože už mi stačí dnešek vydržet, což bych měl zvládnout, už jenom 4 tréninky. Zítřek, ten snad bude v pohodě, už mám volníčko a v sobotu už se pořádně najím sacharidů. Takže mám extrémně teď dobrý nával energie, že už jsem to zvládl. Ještě jsem to sice nezvládl, ale už to nejtěžší mám za mě za sebou. První jídlo fakt je výborný, je to, že to je jenom cuketa, orestovaná brokolice a lusky, plus kuřecí maso. Dneska jsem tam přidal fakt malinko kečupu, zdravá je s aktinu, to je zhruba pár sacharidů navíc.
Tenhle fakt má dokonce na 136 kalorií, takže to je nic. A chutná to neskutečně. První jídlo, mňam. Obídek ve mně docela mě dost naplnil, ale už se tím zase v pohodě. A zadal jsem práci mým stříhačům a teďkon si půjdu hezky na 20 minut lehnout, pak si ještě umíchám nějaký pre-workout a půjdeme si dát druhý trénink a budu mít čekat 4 klienti a potom už budu mít dnešek z velké části hotový. Večer mě už bude čekat jenom dát si vajíčka, ještě mě teda čeká 4 litry vody, ale to myslím, že během tréninku a trénování zvládnu, takže let's go. Hey Siri, set timer to 20 minutes. Tak, powernap za mnou, ať jsem trošku rozlámaný, půjdu se rád ještě trošku se nakopnout, ale cítím se docela odpočnutý a myslím si, že mi to pomohlo a vyrážíme do fitka na trénink ramen a ještě 4 klienty musím přežít. Trénink za mnou a tady jdem otrénovat. Klient. Trénink je hotový, já jsem hotov, jdu spát. Dobré ráno, dneska pátek. Poslední den, kdy budu trpět, tak snad to zvládnu a dokonce ještě jdu za trenérem. Takže snídaně, abych měl pumpu, 1,5 kulky posolená, tady dneska 10 litrů vody, takže to musíme rozjet. Skoro celou cestu jsem musel běžet, abych to stihl. Spletl jsem si vody z toho vlaku, fuj. Poránu kardio. Tak jsme tady, jdeme to. Dneska se cítím hodně low, ale jdeme na to, jdem to zničit, ale... Dneska jsem na okruce. Tak funguje taky, víš? Právě. Tam ještě jezdí přes tu kníži, ne? Lidi jsou nějak malí. Máš? No. A pak to nevypadá právě. No. Kámo, tu si dáš prostě pince, nějaký mojáky. Den se trošku otáčí na světlejší stránku a už zase dneska to vydržet, zítra cukrováníčko, se najím, sice rejže bez vody, ale najím se a pak už na stage, na to se fakt těším a má se znovu sebou, chci se těšit na videjko. Super. Už jsem pochopil tu nohu, jak zatknout. Já jsem pořád stál na bobu a bylo to tak, takový jakože nějak takhle. Chtěl tu nohu fakt protnout. To je ono. Tak, vždycky fakt se snaží co nejvíc úplně za těma loktama to dostáváš. No, to je jo, tak jak je na tom forma dva dny před závodem, jestli se nepletu? No, tak myslím si, že supravě, no. Nejlíp, vypadáš nejlíp, co jsi vypadal, i přesto, že jsi teďka jako vycukrovaný. Máme vlastně poslední den na nízkých sacharidech. A tak vypadá to fakt velmi dobře, připravený to je, tak vypadáš tak, jak já jsem si představoval, že to bude vypadat, takže já jsem spokojený, doufám, že i ty jsi spokojený. A už to jenom čeká hezky na stažení vody a sacharidy, no, takže zítra to tam budeme pálit. Už asi večer ti tam trošku dám sacharidů, ať se ti dobře spí. A no. To nejtěžší je za tebou, to nejtěžší máš za sebou a odmakal jsi to skvěle, jsem na tebe hrdej. Děkuju moc a v neděli gradujeme. V
neděli. A jdem teda pro zlato. Neděli jdem pro zlato a hlavně si to užít. Super, moc děkuji za přípravu. Yes, já taky. Pošlu ti recept na vítězný kukýsky. OK. To je moje speciální. A to je jako pozdáva, nebo co to je? Ne. To je předtím, já? Budeš cukrovat, zejde. Já? OK, jo, tak to jsem zvědavý. To je moje specialita, na nich se vyhrává. Tak to rád slyším. To, že vyhraje v kapsách, to se už nemusím teď bát. No. Mám to za sebou. Fitko mi se zlepšilo náladu. Cítím se výborně a jdem zpátky do Pardubic na první jídlo. A dneska vlastně naposledy tady v Hradci na trénink. Už jsem pravděpodobně moc krát nezavítám, možná někdy za kamarádama, ale teď jsem kazdil pravidelně minimálně jednou týdně a teď opouštím Hradec, takže bylo to tady fajn. Odvodňovací tablety. A teď před tréninkem se dám pauzu a jdu si zahrát hru. Dlouho jsem na ní neměl čas, jdeme si dát chill. Protože před soutěží už jsem prakticky všechno udělal, čeká nás už jenom trénink a schovat balíček, to si budem ukázat. Už jsem dohrál a teďkon jsem tamhle za mnou schoval taštičku s Vilgin věcma, protože Aktin se rozhodl udělat scavenger hunt, to znamená, že se nějaká věc schová a kdokoliv ji podle indicí může najít. Já jsem to dával právě na Instagram, takže mě sleduj, rozhodně se to vyplatí. A jsem zvědavý, kdo z vás ji najde, protože no, nevybral jsem úplně nejlehčí místo, sice je to u zámku, ale jo, hele, já to schovám v pátek, takže pravděpodobně už tam nebude, ale můžete to jít zkusit a rozhodně mi dávejte follow na Instagram, my si jdeme dát teďkon trénink. Jdeme na poslední trénink před soutěží. Kruháček. Vršku, takže tak do příjemný. Let's go. Trénink hotov, budeme pokoupit potřebné věci na super kompenzaci. Budeme si udělat jídlo a začíná ten těžký čas a to je oholit mě celýho. Na to se fakt těším. Naposledy si tady dám svoje jídlo. Fazolkový lusky, cuketka, brokolice. Než by to jídlo bylo nějak hnusný, jsem rád, že mám nějaký jídlo, ale už se fakt těším na to, až se za prvý zítra, to už se tak nějak najím, mám tam dost jídla, sice to bude prostě sacharidy, nějaká rýžička, rýžová kašička a ovoce, každopádně už je dneska večer, tam něco takhle padne, že na to se těším, ale už furt se těším prostě na ten burger a až to tam pořádně padne. Takže dneska až dojím holení. A potom teda nějaká tota sacharidový jídlo. Máme tady sobotní ráno, den, kdy se konečně pořádně nažeru, budeme cukrovat a čekají mě vcelku zajímavý jídla, na který se společně podíváme. Dneska mám po dlouhý době úplně volnou sobotu, to už nevím, jak dlouho se mi nestalo, takže si ji dneska užiju. A teďkon jdu poslat trenéru, jak vypadá forma. Ananas. Jdem to cukrovat. Jdem se pořádně najíst. A teďkon vám jdu říct ten recept na vítězný cookies. Tyhle sušenky budou 4, takže nesním všechno tohle najednou, ale během celého dne je s ním. A bude to ze 400 gramů mysli, 200 gramů banánu, 400 gramů medu, 400 gramů javorového syrupu, 350 gramů arašidového másla a 2 vejce. Všechno to rozmixuju, vyliju na plech, zapnu, jsem na to zvědavý. No. Malinko čudlí, ale fakt jenom malinko. Hold, já na to pečení, vaření většinou všechno spálím, ale tohle za mě ještě nedopadlo tak hrozně. A jo? Je to moje druhé jídlo, budeme ochutnat. Takže tady máme The Cookie. Čekaj mě za dnešek 4.
So now I'm grinding dolo in they absence. No, but I'm fuck, musím říct, že je dobrá. Krásně sladká, křupavý to mysli. Let's go. Další jídlo. Hovězí se 100 gramem rýže, bez soli. Kreatin, draslík a celasko. Tento se je poslat. Za chvilku vyrazím do centra, abych koupil pumpu na zítřejší showday. Teď si už jenom zkouším posingos, takže chci mít aspoň 5 takových session, co jsem teď dal, takže klasickou sestavu, pak dvakrát mojí volnou sestavu. A teď si to budu checknout a my vyrazíme do města. It's all about that muscle, dog, yeah. Trying to make it out the struggle, dog, yeah. Ay, watch out this bubble, dog, yeah. I put in so much. Další kukiska, kráč. A už začínám dneska trošku pocitovat to, že dneska nemám pít skoro žádnou vodu, protože se snažíme stáhnout vodu pod koží. Ideálně, aby tam žádná nebyla, odvodňujem, takže to se přesně dělalo tak, že jsem pil hodně, solil jsem hodně a teďko náhle nepiju skoro vůbec, nesolím vůbec a ta voda, měl bych hezky, protože to tělo bude rozjetý, tak hezky všechno vyčurat a na závodech bych měl být hezky odvodněný. Tak uvidíme, snad to udělá to, co má. Dneska jsem fakt vypil asi jednu, dvě tyhle třetinky dohromady, takže to je vcelku náročný. Jinak jsem zjistil, že mám sice první volnou sobotu, ale že mě to vlastně jinak nebaví, jak jsem ráno stál bez nějakého režimu. Teď jsem žil do obchodu, vařil jsem, teď si jdu zahrát, tak nevím, nebaví mě to fakt tak, jako když jdu prostě nějakou rutinu, něco dělám, to mě prostě teď asi naplňuje víc, takže cítím trošku takovou tu sacharidovou mlhu a jsem hodně unavený, na to, že jsem spal hodně. Napil bych se pořádně, a to taky nemůžu. A mám hlad, což si dám sušenku a ještě spoustu jídla, takže to se vůbec nebojím. A yes, vítězství. Sedím na tom gauči, když děláš to samý video. Uši, co to je? Teď jsem dojet a já mám totální hlad. Můžete mi to vysvětlit. Já už jsem sežral plně tak půl kilo rýže, skoro celý ananas, dvě brutálně velký kukýsky a pořád hladovím. Čeknu formu na pózu toho zase. Jednu základní pózu, dvakrát moji volnou sestavu, půjdu dostříhat video, do který se mi fakt nechce. Za dnešek jsem nic neudělal, something must be done. A jdeme to napózovat, beru stativ, let's go. Teď tady zároveň koukám na ten pózing, co jsem teď před chvílí točil, abych se podíval, jestli pózuju dobře, případně ještě trošku ty pózy vylepšil. Přicházejí na řadu ratio chlebíky, a k tomu tady nějaký tuky a tadyhle je vodový syrup. Jo, jdem si dát tadyhle krásné jídlo, rýžový chlebičky, budu se mi prášit od pusy, ale let's go. Dneska tady je show day. Já už jsem po cukrování, teď aktuálně dehydratovaný, ale to prostě tak je, protože jsem včera nemohl pít vodu, dneska taky moc nemůžu, aby ideálně voda spod koží zmizela a byl jsem co nejvíc, měl co nejvíc papírovou kůži, aby to bylo prostě vysekaný. Každopádně všechno je na dnešek ready. Já se cítím dobře najedený, každopádně žízení, ale to je asi to, co mě nejméně teď stresuje. A my za hodinku vyjedeme s mým trenérem ve složení mý přítelkyně, kameramana Dana a trenéra na soutěž. Jím natrhnout prdel. Poslední rok byl poměrně party. Miliarda show z každý město. Vypadá to, že jsem zpátky. Vypadá to, že už zase přebíráme spotlight.